Věděli jste, že mnoho mladých lidí v Evropě má obavy, kolik váží a jaké má stravovací návyky? Mají starosti, které se týkají jídla. Jsou náladoví, cítí se osamělí. Mají obavy, jak vypadají a kolik váží. Trpí přejídáním a mají problém s vyprazňováním. Toto jsou jen některé příklady známek poruch příjmu potravy. Jestli máte obavy spojené s tím, kolik vážíte, jak vypadáte, nebo jaké máte stravovací návyky, kontaktujte Prouse. Zaregistrujte se na stránku www.prouse.eu a získejte tak přístup k informacím a materiálům o poruchách příjmu potravy. Podělte se o své zkušenosti s dalšími mladými lidmi, kteří prožívají podobnou situaci. Četujte s psychology, kteří vám mohou pomoci, když potřebujete. Porozumějte lépe sami sobě, svým problémům a nalezněte odpovědi na vaše otázky. Prouse.eu